Dobré vědět z domova číslo 2. Dnes si namícháme Koronamix. Recept, zajímavosti o COVID-19, které v jiných médiích nenajdete, proložíme aktuálními zajímavostmi z vědy, které by mohly v té koronavirové cloně zapadnout. Celé to doplníme špatnými vtipy, protřepeme, zamícháme a připravíme pro vaši konzumaci. Bude dobré vědět, že vám možná unikají hodně zajímavé vědecké novinky a dokonce i ten prevít COVID má svá pozitiva. S chutí do toho začneme kombinací vesmíru a pandemie. Satelitní snímky z družice Worldview 3 ukazují, jak by to mohlo dopadnout, kdybychom se na epidemii vykašlali podobně, jak to udělali v Iránu. U nás si stěžujeme na to, že nemůžeme ven, ale v Iránu už hloubí masové hroby. Poblíž města Qom jsou na satelitních snímcích vidět hromady vápna a nově vyhloubené brázdy dlouhé 100 metrů. Je pravda, že ze začátku Irán šíření viru naprosto podcenil a nakazila se tam i půlka vlády. Takhle třeba před lidi vystoupil náměstek ministra zdravotnictví, když říkal, že žádný problém nehrozí. Pak se ale chytli za nos, vysmrkali, zavedli karanténu, všechno uzavřeli, vydezinfikovali a lidi se jim tam zcvokli a začali se jim hromadně dobývat do mešit. Mezitím ve vzdálenějším vesmíru. Před pár dny oznámili astronomové 139 nově objevených planetek v oblastech, kde jsme si ještě nedávno mysleli, že krouží jenom Pluto a nějaký kosmický štěrk. Kdo si ještě stále stýská podobě, kdy Pluto bylo planetou, věřte, že za oběžnou drahou Neptuna je tolik jemu podobných těles, že byste se je na písemku učit nechtěli. Jmenují se třeba Galigali, Gongong, Makemake, Prundru, Lempo, Kuawar. No buďte rádi za současných 8 planet, že si nemusíte takové věci pamatovat. Ty názvy jsou tak podivné, že jsem si jich klidně pár mohl vymyslet. Už nějakou dobu se ale dokonce spekuluje o nové 9. planetě. Skutečné planetě, mnohem větší než je Pluto, kterou bychom mohli objevit tak, že budeme pečlivě zkoumat oběžné dráhy právě těchto menších těles. O tom, že jsme podobným způsobem některé planety již objevili, jsme mluvili v díle Jak vážíme planety. Tak na něj mrkněte, tady někde bude odkaz. Blbé je, že jestli tu planetu skutečně objevíme, tak si toho nikdo z laické veřejnosti ani nemusí všimnout, protože všichni budou hltat zprávy o epidemiích. Bonusový bod dostane ten, kdo přijde na to, který z těch názvů planetek jsem si vymyslel. Zpátky ke koronaviru. Slíbil jsem něco pozitivního, takže koronavirus pomohl snížit smog. Kouřový i světelný. Lidé prostě méně cestují, továrny produkují méně tovaru, všichni sedí doma a maximálním tak čadí fajfka. Nám nadšencům do vesmíru ale hlavně dělá radost ten úbytek světelného znečištění. Svítí méně továren, reflektorů a dokonce zhaslo i Las Vegas. Na mnoha místech planety konečně vidí více než 10 hvězd. Měsíc pravděpodobně uvidí přinejmenším poblíž úplňku všichni, ale co ten druhý měsíc? Druhý měsíc. Kdyby nebylo pandemie, byla by to zpráva měsíce. Objevili jsme druhý měsíc planety Země. Na rozdíl od toho s velkým M, je to chaotický blázen, který obíhá po tak divných drahách, že by Kepler čuměl. A za pár let naši Zemi i opustí. Ale máme ho a je náš. Ale sorry, je tak malý a vzdálený, že pro běžného uživatele oblohy bez hodně drahé výbavičky jakoby nebyl. Má pouze pár metrů a je to šutr. Nikdy k nám nebyl blíže než třeba geostacionární satelity, kterými přenášíme kolem planety televizní signál. COVID-19 a jeho viroví kámoši se naštěstí nepřenáší satelitem, ale tak, že nemocnému vyvolají rýmu, kašel a kýchání. Někdy jen mírně a někdy je to až na smrt. A v tom bordelu v těch kapičkách, co lezou z nosu, jsou miliony virů, které se nemocnému pomnožily ve všech těch trubkách, co má v sobě.
Viry v těch létajících kapkách ulpí na věce venku a právě tam se dají zabít. Dezinfekcí, mýdlem, horkou vodou, ultrafialovým zářením, ručním granátem, anebo se dá prostě počkat pár dnů, než umřou sami. Problém je v tom, že nic takového nejde použít přímo v plicích, kde se viru tak moc líbí. Zbývá doufat, že se to nebude přenášet moc rychle z člověka na člověka, takže omezit kontakt s okolím, venku nosit roušku, nebo alespoň kurňa ten šátek, a pokud se budete chtít s někým líbat, tak pouze s kondomem. Pamatujte si, že virus u mnoha lidí nevyvolává skoro žádné příznaky, takže nakažený může být kdokoliv. Třeba i zahradník. Kde určitě tento vir nepřežije, je planeta WASP-76b, která byla nedávno objevená 390 světelných let daleko v souhvězdí Ryb. Na té totiž prší železo. Obíhá velice blízko svému slunci a navíc je k němu stále otočena stejnou stranou, jako třeba je náš měsíc otočen stále stejnou stranou k Zemi. Díky tomu je na jedné straně až 3000 kelvinů, teplota, při které se odpařuje železo. Železná oblaka se v atmosféře přesunou na odvrácenou stranu, kde je výrazně chladněji. Tam se schladí a podobně jako u nás na Zemi voda spadnou ve formě deště. A já myslel, že nic horšího než Venuše nemůže být. A nyní... Dobrákovo etymologické okénko. Podíváme se, odkud se bere slovo virus a karanténa. Virus je latinské slovo podcházející z proto-indo-evropského visos, což znamená tekutý, viskózní, blemcatý, hořký, fojtajbl jedovatý, smrt, prostě fuj. Slovo višeň je prý snad ze stejného původu. No já nevím, připadají vám višně blencaté, hořké a fuj? Slovo karanténa je z italského quarantina. Quaranta 40 a přípony ina pro zdrobňování slov, tedy doslova to znamená 40. Za dob velkých středověkých epidemií měly posádky lodí povinnost být 40 dní v izolaci, než je pustili do města. To pro případ, že by sebou měli nějakého toho vira, fujtajbl jedovatý, blemcatý. Ale princip karantény je mnohem starší. Už asi mnohem dříve si lidé všimli, že některé nemoci se šíří doslova virálně. Konec etymologického okénka. A nyní nejmenší dinosaurus. Vědci oznámili, že objevili naprosto nejmenšího dinosaura. Haha, chtěl jsem se jim vysmát, že nejmenší dinosaurus je přece kubánský kolibřík Calypta nejmenší, má jen 2 gramy. Jenže tento dinosaurus byl v dospělosti možná ještě o něco menší. Jeho lebku s ozubeným zobákem objevili zalitou v Jantaru někde v Myanmaru a je prý starý 99 milionů let. Já si myslím, že to bylo 100 milionů, protože se to lépe pamatuje. No a abychom neskončili podobně vymřetí jako tento pikodinosaurus, zkusme ještě vydržet tu 40, která nás čeká. A když půjdete ven, dejte si přes pusu roušku. Nebo vám dá někdo přes hubu. Děkuji vám za pozornost a děkuji Slezské univerzitě v Opavě a oboru multimediální techniky za jejich podporu. Přeji vám příjemný den. Co čekáte, jakože nějak zmizím teďka nebo něco? Ne. To ne. Pojďme si ještě zopakovat jednu takovou češtinskou věc, která možná bude teďka důležitá. Na koronaviru si ukážeme, jaký je rozdíl mezi výrazem díky něčemu nebo kvůli něčemu. Díky koronaviru nebo kvůli koronaviru. Používá se to tak, že díky něčemu, díky koronaviru, díky vám, díky komukoliv, používáme, když se stane něco pozitivního, a kvůli něčemu, kvůli koronaviru, kvůli vám jsem nestihl něco, když jde o něco negativního. Ten koronavirus, můžeme říct třeba větu, kvůli koronaviru musíme nosit roušky, protože na rovinu nikomu z nás se ty roušky nosit nechtějí, ale zároveň můžeme říct něco pozitivního o koronaviru, a sice třeba díky koronaviru byla zrušena soutěž Eurovize. Což je pozitivní věc. Díky. Čus.